Vítám vás u sledování Expresu Pardubic. Co do tohoto města přinesl uplynulý týden? Lavice obsadila téměř polovina žáků prvního stupně základních škol a ta druhá do školy nastoupí v příštím týdnu. V pondělí ráno je čekalo antigenní testování. Vedení škol muselo za dva dny stihnout naplánovat pondělní testování. Od 6 hodin je otevřená ranní družina, takže děti, které jdou do družiny, se otestují hned v 6 a dál se potom děti testují ve dvou vlnách v 7.15 a v 7.40. Mají rozpisy na všechna 4 testovací místa, tak abychom testování zvládli. Děti se budou testovat dvakrát týdně, v pondělí a ve čtvrtek. Se vším jim budou pomáhat rodiče. Dětem provedli stěr z kraje nosu a výsledek získali do 15 minut. Já jsem ráda, že v té škole jsou, malá se hodně těšila, ale v to testování nevím, nemyslím si, že to je úplně vhodný, myslím si, že třeba měli počkat týden 14 dnů a pak to pustit všechno. Hodně jsem se těšila do školy. Jsem určitě rád, že jdou. Je jen na rodičích, jestli chtějí dítěti při odběru asistovat. Největší zájem je pochopitelně u prvňáků a u druháků. Gabriela Mlinka, televize V1. Na Univerzitě Pardubice je duben měsícem sportu. Studenti se totiž mohou zapojit do výzvy s názvem Rozběhejme univerzitu. Podmínkou je, aby uběhli minimálně 2 kilometry a vše zaznamenali pomocí jakékoliv aplikace. Fakulta, která uběhne v součtu nejvíc kilometrů, získá speciální pohár. Nový parkovací dům u automatických mlýnů už má svou podobu a bude fungovat podobně jako cyklověž u nádraží. Vítězný návrh počítá s automatickým parkovacím systémem, který umístí vozidlo na volné místo úplně sám. Vlastně vozidlo nezajíždí na to místo pro zaparkování klasicky po rampách, ale je tam zavezeno pořadačovým zakladačem. Dneska tam je těch parkovacích míst na té ploše asi do 40. Jedná se asi o trojnásobné navýšení té kapacity. V budově parkovacího domu budou i komerční prostory. Celá ta fasáda směrem k Chrudimce je městským domem, kde jsou prostory pro kavárnu, restauraci, případně nějaké další komerční aktivity. Kde se vlastně vytváří nové nábřeží u Chrudimky a zcela nový charakter toho území. Nyní bude záležet na finančních možnostech města. Větší prioritu má parkovací dům u hokejové arény nebo u nádraží. Dubinu čeká další etapa revitalizace. Úpravy se tentokrát dočká ulice Ernokošťála. Bude se jednat o opravu vozovky, výměnu chodníků nebo o úpravy veřejného prostoru mezi hřištěm a panelovými domy. Práce začnou v květnu a potrvají zhruba 2 měsíce. V říjnu loňského roku odstartovalo pilotní třídění bioodpadu na sídlištích v Pardubicích. Některé lokality jsou na tom velmi špatně. Například na Dubině lidé do hnědých kontejnerů odhazují i odpadky, které tam nepatří. Občané tam bohužel vyhazují i směsný komunální odpad, buď jak v igelitových pytlích nebo sáčcích, tak i jednotlivě třeba petky, plechovky a podobně. Lépe si naopak vede lokalita okolo Dašické ulice. Bioodpad se takto třídí od října a pracovníci městských služeb ho sváží i od rodinných domů. Ze 4000 nádob na sběr bioodpadu jsme od začátku roku svezli 118,5 tuny bioodpadu. Zatím pilotní projekt skončí na podzim tohoto roku. Dle výsledků kvality bioodpadu se vedení města rozhodne, zda hnědých kontejnerů na sídlištích přibyde. Více toho do Expresu Pardubic nevešlo. Na další reportáže se můžete těšit zase za týden. Na viděnou.